Tak přátelé, začíná nové elektrodobrodružství s elektroskútrem s názvem Horvin. Made in China, Made in Österreich. Rakušáci a Made in China udělali tuto skvělou mašinku. Dojezd, dvě baterky, 120 km. Pojďme ji otestovat. Yeah! Musím poděkovat k2moto.cz za zapůjčení téhleté mašinky na testování. Budu jí mít asi teďka měsíc. Jízda po Praze, kostky, silnice. Mám pocit, že 95 je tam maximální rychlost, pak je tam omezovač a konec, šlus, finito. Ty brďo. Elektřina, wow! Jak pak se to startuje? Na je to 6 km. Wow. 6 kilásku. Hezky. Jak to svítí? Jo, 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 dobrý, dobrý, jasně. Tak, máme tady 3 stupně rychlosti. 1, 2, 3. Klaxon, dokonce i tempomat, přátelé, tempomat. Blinkry, OK. A tady jsou asi dálkáče. Jo! Našli jsme dálkáče. Takže, rukavičky. Jedna, druhá rukavička. Musím říct, že elektroskuter mám půjčený úplně poprvý v životě. Neskutečný odpěch, na křižovatce vemete úplně každýho, dáte tam trojku. A co se mi líbí, že když si zapomenete brýle, jo, tak pozor, tahle helma. Tahle helmička, pozor. A prostě jedete, nesvítí vám sluníčko, jako pecka. Fakt super, bomba, hezký. Tak, já jsem si ještě do k2moto.cz přišel vyzvednout božský řetěz proti krádeži, i když to vlastně nepotřebuji, protože tahle ta mašina, nebudete tomu věřit, ale ona má alarm. Jakmile se k ní někdo přiblíží, já nevím, myslím, že na 30 cm nebo na 1 metr, tak normálně začne piu, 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 prostě pípat, houkat, blikat, takže je v tom normálně alarm, ale znáte to. V Čechách nikde nevíte, takže raději i betelný řetěz na přední nebo na zadní kolo, pěkně k sloupečku. Jistota je jistota. Tak to je pecka. Tak, další den, další testovačka, chci vám ukázat. Já jsem si asi před hodinkou to dal na chviličku nabít, normálně ze zásuvky 230, takže když vám třeba dochází baterka a nechcete si tahat baterku domů, tak si normálně prostě připojíte tady pěkně na konektor, jo, a už to láduje, už to pěkně láduje. Pěkně, takže pokud máte třeba garáž, můžete si to takhle krásně nabíjet a nemusíte se tahat s baterkama. Podíváme se, nakolik se nám nabila mašina.
Já jsem tam měl nějakých 30 a už máme 65%. No, to mi stačí. Už jsem měl 131 kilásků a dneska chci testovat druhou rychlost. Vím, že na trojku mi to ujelo 63 km. Takže dneska dám omezovač jenom na dvojku a to myslím, že maximálka na dvojku je nějakých 75 km v hodině. Při trojce to dává až 96 a je to fakt jako žihadlo, pecka. Teď bacha, teď vám chci něco ukázat, na co se chystám už asi fakt jako měsíc, jo? Čom jde na to? Solární energie ze sluníčka, jo? A pozor, co nabíjíme? Náš elektroskútr, zdarma, ze slunce, oh my god. Tohle je nabíječka, fouká, dioda svítí, kabel, pěkně do kufru, tam je baterka. Tady odsaď, to jde do této věcičky od EcoFlow. Jo, USBčka, USB 3, normální, klasická Ačko, rychlo nabíjení. A tady můžete do toho ještě zároveň strčit strašně moc věcí. Tuhle tu bedínku z těchto solárních panelů napijete, pokud se nepletu, za 8 hodin, jo? A když paří totálně slunko, tak to zvládnete i za 6 hodin. Jo, čumte. Přátelé, já vás zdravím úplně naposled v tomhle videu. Už je prosinec, já jsem to od září, říjen, listopad, 3 měsíce testoval. Teďka už v tom prosinci se moc jezdit nedá, takže dneska jsem udělal takovou moji závěrečnou poslední jízdu. Najel jsem celkem asi 1000 kilásků Praha, různé okraje Prahy a můžu vám říct, že tohle je fakt jako skvělá mašinka. Pojďme si to shrnout. Tohle je verze s delším dojezdem a vy můžete tady dát až dvě baterky. Jo? V případě, že byste si chtěli koupit ten delší dojezd, tak vám samozřejmě dají slevu na tu druhou baterku. Každá baterka má na třetí rychlost, což je nejrychlejší, má dojezd zhruba 60 km. Celkem tedy byste měli 120 km, ale vím, že na rychlost dvojky, kde je omezení 75 km v hodině, tak byste na to najeli až 150 km. Perfektní nabíjení, dostanete k tomu nabíječku, můžete nabíjet buď to v garáži, nebo někde, kde máte prostě zásuvku a můžete nabíjet přímo, že nevyndáváte baterky, no a nebo naopak si vezmete baterku domů, do kanceláře, kde nabíjete zadáčo a nabíjete podle mě 2 až 3 hodiny. Jízdní vlastnosti super, na tu trojku absolutní zrychlení, prostě pecka. A musím říct, že se mi strašně líbí, tady na tom displeji vám to ukazuje barevně, když tomu jako dáváte více pokouřit, tak vám to ukazuje barevně, že jako z té baterky si berete hodně, jo. Myslím, že to má 4 stupně a ten 3., 4. stupeň už vám ukazuje, že prostě to žere jako hodně. Takže i podle tohohle barevného kroužku na tom displeji můžete korigovat tu vaši jízdu, ubírat, přidávat, aby vám baterka vydržela déle. Světla super, jezdil jsem i v noci, takže za mě jako pecka, bezkonkurenční. Kufřík super, ten si můžete přikoupit, vleze se do toho helma a když máte jenom jednu baterku, tak se vám ještě tady pod zadek vejde další helma, takže můžete mít 2 helmy pěkně schovaný ve skútru. Líbí se mi, že tenhle ten skútr s dalším dojezdem si můžete prostě zamknout, má to takový jako i imobilizér. A potom, když se vám prostě té motorky někdo dotkne, nebo začal by vám s ní prostě hýbat, tak to začne pískat a tak dále, jo. Motorku si zase odemknete, zapnete, vypnete a veškeré údaje vidíte prostě na tom displeji. Hele, za mě super. Zápory. Hledal jsem zápory. Samozřejmě trošku ta cena je pro někoho vysoká.
Ta cena je od 120 do 150 tisíc s tím delším dojezdem a s těma dvěma baterkama. Ale můžete si pořídit jenom s jednou, tam už se dostanete, mám pocit, na nějakou stovku nebo 98 tisíc, ale všechno najdete samozřejmě na stránkách k2moto.cz. No a druhé negativum je asi to, že tenhle ten elektroskúter Horvin mi nepatří. Že mi neříká pane a nebudu si ho moci nechat. To mě fakt jako mrzí. To je jediné druhé negativum, které jsem na tom našel. A ještě jedno velké poděkování k2moto.cz za zapůjčení a možnost testovat skoro 3 měsíce tuhletu elektromašinku. Půjčujou ji, takže když tam zavoláte a jste třeba ze Středočeského kraje, ale mám pocit, že mají pobočky i po republice, tak se s nima domluvte a vy si ten skútr můžete půjčit na víkend a vyzkoušet si to, jaké to je prostě porovnat benzíňáka versus elektroskútr. Ten rozdíl je fakt diametrální, je to pecka. Takže ještě jednou díky moc a zase někdy u big testu elektroskútru třeba od k2moto.cz. Čau.